Takže čau slidičky, tady je Tarkáč. Dneska si zahrajeme Grow Garden. Toto je moje zahrada. Pardon, to je moje druhá zahrada. A toto je moje zahrada. Tady mám mojeho kamaráda, který má taky druhou zahradu. Peněz má dost. No takže, jestli jste se někdy hráli Grow Garden a chtěli jste si udělat nějak, aby se vám automaticky prostě kupovali tyhle věci, já vám právě na to ukážu tutoriál. Takže první, co uděláme, že si na oficiálních stránkách tinytask.net stáhneme TinyTask. Takže máme tady TinyTask. Můžeme tady, já vám to dám takhle, tak. Tady dáme rec. Já na to nebudu klikat, protože já už to mám. A vy si jakoby to, tak. A teď vy uděláte takhle a prostě si to dáte, jak kdyby to tam bylo a nakoupíte. Doporučuji dvakrát, pro jistotu, nikdy nevíte a vstěďte dolů. Potom to rec vypnete a dáte play. A já když dám play, tak se stane toto. Teleportne se mě tam kam ta myš. Udělá mě to tam, co to jsem udělal. A teď už to je hotový. Já to mám nastavený, aby se to opakovalo, abych od toho mohl odejít. Já vám tak. Moje myš. Tak. Vy, jestli chcete to zapnout třeba nějakým klávesnici, tak prostě dejte tady recording, to je, že si to natočíte. Já to mám F12 a playback hotkey F8, doporučuju. A teďka, když zmačknu F8, právě se to stane. A jestli to chcete dokola, jako tam mám já, tak já vám ukážu na to recept. Tak, a tady, abyste to měli, tak dáte continuous playback, aby se vám to pořád dokola točilo a mohli jste to od toho odejít. Takže tady máte takhle takový menší protože tam nic. Takový menší tutoriál a vlastně ono vás to ani nevyhodí, protože ono vám to kliká myší, takže můžete i celý den bez toho, abyste byli u počítače avkovat a mít dobrý seedy, jestli budou. No, takže to je prozatím vše. Takže Tarkáč se s váma loučí a prozatím čus.